Ahoj, budu žáci první základní školy, ve které se právě nacházím. Chtěl bych vám představit naši současnou školu a taky něco málo z její historie. Do naší školy chodí 639 žáků. Zajímavostí je, že to dřív býval hřbitov. Bývalý hřbitov připomíná kaple svatého kříže, která stojí při školu. Naše škola byla chlapecká a dívky chodily na vedlejší školu. Tak se dobrý den, můžu podívat. Nyní se nacházíme v prvním patře staré budovy, kde jsou třídy prvního stupně, ředitelna a kancelář. Na prvním stupni se kromě učení pořádá i spousta akcí. Žáci jezdí na školu v přírodě a různé výlety. Chodí plavat a jezdí do divadla. Pořádají různé soutěže a v družince si hrají nebo tvoří. Nacházíme se v atriu, kde se konají různé výstavy, jarmarky a setkání. Družina je využívá i k různým hrám. Jako každý rok se zde uskutečnil zápis do první třídy. Letos se uskutečnil 12. února. Do první tříd se zapsal 52 dětí z Holešova a jeho okolí. Jak můžete vidět, jeho tématem byl večerníček. Nyní se nacházíme na druhém stupni naší školy. Někomu to velké množství může připadat jako bludiště. Nestratil se to už někdy? Ano, ztratil, ale proto jsou patra rozdělená barevně. Červená, oranžová, žlutá a modrá. Naše třídy jsou vybaveny novými, bílými a interaktivními tabulemi. V odborných učebnách se neučíme jenom teorii. My chodíme do matematické třídy, ale to neznamená, že bychom se učili jenom matematiku. Z cizích jazyků naše škola učí angličtinu, němčinu a ruštinu a také nabízí spoustu kroužků. Můžeme se také zapojit do různých soutěží, nejen v matematice, ale i ve zpěvu cizích jazyků, v recitaci, přírodopisu a mnoho dalších. Naše škola pořádá různé akce. Už teď v 6. ročníku se těšíme na lyžařský výcvik v 7. ročníku. A také smím prosit? To si nech až do 9. Už jsme skoro na konci naší prohlídky. Spoustu dalších informací najdete na webových stránkách naší školy. Děkujeme za pozornost. A někdy příště, ahoj!